Že vedle mě jsou hlavní hvězdy toho dnešního prvního koncertu. Já doufám, že už se i slyšíme, tak ještě jednou, pokud jsme se neslyšeli. Děkuji Tome za slovo. A já tady vedle sebe mám Sofii a taky Michala. Čaute. Dobrý den. Ahoj. Hele, já jsem to sledoval s nadšením. Vy jste tady rozjeli ten druhý den velkého rockového festivalu, na kterém hrají známé české, ale i zahraniční kapely. Jak jste se k tomu dostali? Byla to neskutečná jízda, Sofie. Ty jo, já nevím. No, já každopádně vím, že jsi mimo jiné vítězkou z Kalka Star takové soutěže, že jsi už zpívala na megakoncertě Radia Čas. Jaká to byla atmosféra pro vás tady hrát na Holbě na takovém rockovém festivalu? No bylo to úplně úžasné. Fakt jste úplně výjimeční, fakt. To byla velká jízda. Hele, Michale, prosím tě, mě zaujalo, ty máš teprve 12 a už to válíš takhle na ty bicí. Jak ses k tomu, prosím tě, dostal? No, tak já jako malý, tak jsem furt do něčeho bušil v výrobně rodičů, jakoby oni tam prostě dělají různé medy a tak a jsou tam sudy, já jsem furt do toho bušil a tak nějak mě prostě napadly bicí a postupně jsem k tomu došel ve zkratce, no. Ale co tvoji spolužáci ve škole, určitě jsi pro ně vzorem, nebo jak to berou, že mají takovou hvězdu mezi sebou? No, oni mě neberou spíš jako hvězdu, ale je to pro ně takové, jako že jim to je dost hodně jedno. Já je o to ani moc neinformuju, takže jako tak nějak ví, že hraju na bicí a že mám kapelu a tak všechno, jakože. Sofie, prosím tě, já vím, že ty si teď vlastně v 9. třídě vycházíš, kam půjdeš do školy, co tě chystá, budeš se věnovat zpěvu dál? Určitě se budu věnovat zpěvu dál, ale já jdu teďka na gymnázium. Na gymnázium, takže bude zpěv dál jakoby takovou tvou vášní, takovým koníčkem spíš. No, já bych jako chtěla, až půjdu na výšku, tak bych šla na nějakou ještě hudební školu. Takže tak bych to chtěla udělat. Hele, držíme samozřejmě palce. Co kapelu Ballistic ještě čeká toto léto? Takže ta ladná čeladná. A budeme hrát ještě v Novém Jičíně. To bude kdy, víš, kdy to bude? Asi nevím přesně, ale bude to v Novém Jičíně. A všechno to určitě bude na vašem webu. Ano, všechno to bude na našem webu. www.ballistic.cz www.ballistic.cz, kdo chce, tak se najde. Já vím, že prostě jste tady jakoby dneska úplně tí první, kteří to zahajovali. Čekáte na nějakou kapelu, budete tady třeba až do večera? Zajímá vás něco z toho playlistu, který tady je? My asi ne, protože spěcháme na tábor, my jsme tady totiž jakoby vytržení, my standardně z brachu, tak jsme byli teďka na táboře, takže jsme museli odjet právě na ten jeden, aby jsme tu mohli zahrát. Takže se budeme muset rychle vrátit, no. Ale dívejte se na to, Michala museli vzít z tábora, aby tady mohl zahrát na Holbě. Tak rychle, co byste popřáli posluchačům Radia Čas Rock k 15. narozeninám? Tak hodně štěstí a bavte se! Asi to samé, hodně štěstí, ať je baví na ten festival, ať chodí znova a ať mají radost. Sofie a Michal, polovina se skupení Ballistic, které to tady dneska rozjelo na Holbě Rock na grilu. Tak ať se vám daří, hodně štěstí a mějte se krásně. A s každou kapelou se takhle potkáme vždycky po koncertě, tak se budeme těšit tady ze zákulisí, abychom vám přinesli to nejlepší z backstage, abyste se mohli těšit ještě na vaše hvězdy i po vystoupení. Tak čau!